Josefovští se opět potkali na hřišti, tentokrát při turnaji ulic ve fotbale. Všichni hráči se sešli 3. sobotu v srpnu hned brzy dopoledne, aby se vyhnuli největšímu horku. Je to 7. ročník, který pořádáme. Letos nám hrají 4 ulice. Do loňského roku jsme hrávali v 5 ulicích, ulic tady máme 7, ale v letošním roce díky vedru se tady nesešlo tolik hráčů, tak jsme poskládali 4 ulice. Máme tady ulici Novou, Horní, Dolní a Zahumení. Kdybychom se měli bavit o věku, je to nějak podmíněno? Není, věk je prakticky od nejmenších, ten, kdo umí pokopnout do balónu, až po ty nejstarší, kdo jak se fyzicky cítí. Hraje se 2x10 minut, hraje každý s každým a potom díky tomu, že dneska jsou tady pouze 4 mužstva, tak vždycky se hrává o 3. místo a finále. Na vítěze čeká putovní pohár, který je v síni slávy v hospodě a drobné ocenění v podobě štangle salámu a dobrého pití. I když byl letošní josefovský turnaj o něco komornější než v jiných letech, fanouškům to rozhodně na chuti povzbuzovat neubralo. Neunavilo je ani to, že rtuť teploměru se s přibývajícím časem stále zvedala. V průběhu celé soutěže organizátoři vše pečlivě zapisovali do výsledkové tabulky. Po sečtení bodů bylo jasné, že se o prvenství utkají ulice Záhumení a Nová. Já jsem hrál za ulici Záhumení, která je, jak se jde na Lužice. Po 7 letech jsme to poprvé vyhráli, takže jsme spokojení. Vy sám bydlíte v této ulici? Ano, ano. Kolik je v ulici domů, nebo kolik vás tam je, jste schopni poskládat jedno družstvo fotbalové? Tak tady je tak asi 130 baráků v celé dědině, takže nás tam bude tak, já nevím, 20-30, těžko říct. Museli jsme si půjčit kamaráda z Bojanovic, ale dali jsme to dohromady a nějak se to dalo udělat. Já si hrál za ulici Záhumení. A jak vám to šlo? Ale docela dobře, vyhráli jsme a dal jsem nejvíc gólů. Kolik bylo těch gólů? 17. Můžete nám říct, za jakou jste hráli ulici? Za Novou, to je přímo tam tím směrem. Kolik v té ulici je přibližně domů? Poskládáte družstvo? Vždycky se nás slezlo, aspoň těch 6 se nás slezlo, aby jsme se prostřídali, bylo to super. Ten turnaj je určený pro všechny věkové skupiny. Vy sami jste měli v družstvu nějaké věkové rozpětí od do, tušíte jak to? Určitě, tak hráli i malí kluci, tady je to od 0 do 100, akorát tady moc taková účast není, ale oni si dojdou na pivko, takže účast je tady kompletní. Kolik je ti let? 13. Byl s nejmladším hráčem nebo ne? Ne. Kolik vás tady bylo takových mladých kluků? 5, myslím, že. Bydlíš ve které ulici, za kterou ulici jsi hrál? Nová. Ulici Nová, aha. A museli jste jít i vy mladí, že ti staří by se neposkládali, nebo jak to bylo, nebo vás pustili, abyste se zahráli, jak to bylo? No, asi by se neposkládali spíš, protože jich bylo méně, no. Na to, jak jsme malá obec, tak je tady akci skoro každý týden, hlavně přes léto i na podzim a každý si může najít tu svoji akci a samozřejmě někteří nechodí na nic a někteří na všechno, ale to už je pak každého věc. Jo, tak je to super, že pokaždé, když je třeba víkend nebo to, tak se tady dělají nějaké akce. Vymýšlí se hodně pro děti věci nebo tak, takže aktivní vyžití je tady výborné. Výhodou malého domácího prostředí je také to, že hned po skončení turnaje si může každý hráč odskočit domů, převléknout se a během chvilky je opět s ostatními sousedy. Společně pak posedí až do večera. Z ulice Záhumení, Horní, Dolní nebo Nové, to mají totiž do místní hospody opravdu kousek.